Tak já už jsem tady po třetí, takže samozřejmě jsem byl velmi rád, že si mě Honza Kraus pozval, protože už jsem tady byl dvakrát a vždycky to bylo fajn a já tady jsem vždycky velice rád, protože je to velice zábavná talk show a Honza Kraus je velice pohotový a skutečně profesionální babič a moderátor, který to vede úplně skvěle, takže jsem zvědavý, co jsi na mě připravil. Nemám žádnou představu, ani nechci, protože ono vždycky jako, to nějak jako má připravený a nechce to říkat dopředu, takže o to víc je to samozřejmě lepší, protože člověk je někdy třeba i zaskočený a tak to má být v těchto z těch pořadech. To není o tom, aby jsme věděli dopředu, co si na nás připravil. Měli si znát nějaký moje písničky? Já nemývám trému, tak když mám 45 let v showbiznesu a samozřejmě si myslím, že člověk už má něco za sebou, takže asi kdybych jako tady byl poprvý, možná bych měl nějaký obavy z těch otázek, ale protože už jsem tady byl dvakrát a Honza byl vždycky na mě jako hodnej, jako ne, nějak mě moc tady jako nevymáchal v ničem, takže doufám, že tomu nebude ani dnes. Děkuju.